Vyračte být paní Alekta ze Suna. Ano, to jsem. V tom případě pojďte za mnou. Lord Relin vás očekává. Vítejte! Takže vy jste ta slavná kronikářka Alekta ze Suna? Posaďte se. Těší mě, moje lorde. Je mi ctí, že jste zavítala na náš rad. Povězte, co chcete vědět? Slyšela jsem, že založení Fejrejského hradu měla takové zvláštní okolnosti. Chtěla bych je odrazit ve své kronice. Dobře, dobrá. Fejrejský hrad založil můj praděd Epiron, náčelník osady Fejrea. Osada Fejrea byla už několik let ve válce s osadou Arkland. Válka již trvala příliš dlouho a můj praděd se rozhodl to ukončit. Zaútočil s plnou silou, když to nejmín čekal. Ale nezabil. Jste zbyli? Ano, náčelníku. A viděli jste, kdo to byl? Byli tam ti sourozenci z Arklandu. Jako Teor a Desmíra? Vždyť ty jsme přece zničili! Nezničili jsme je tehdy. Zničíme teď. Ale náčelníku! Nemůže být o tolik víc než je nás. Najdeme je a společně je pobijeme! Jo! Arkland byl ale stejně odhodlaný jako Fejrea. Našli jste ho, Teore? Bohužel, sestro. Epiron nám uprchl. On musí zemřít. Ale jak to chceš udělat? Nepočítám, že mu zbylo zrovna moc lidí. Tím chci říct, že kdybychom Epirona našli, mohli bychom ho snadno dostat. Pravdu díš, Karel. Ostatní, jdeme! Ukážeme tomu parchantovi, čeho se na Arkland schopná! Jo! A tak se obě osady tak dlouho hledaly, až se našly. Thank you.
Praděd poté se sbíral věci všech padlých a prodal je. Tomu vyneslo dost peněz na to, aby postavil základy Fajrejského hradu a potom si co by na jedný žoldák viděla na jeho dostavění. Váš praděd byl velký muž. Doufám, že tento rozhovor byl k něčemu užitečný. Samozřejmě, nechce vašeho hradu i nadále dařit. Děkuji, paní Alakto.